Čau lidi, tady Matěj, přesně tak. A tohle to je moje první video po dlouhý době. A teďka jsem dělal v poslední době takovej practice, že jsem celý měsíc vůbec neskládal na čas, ale jenom practice. A zároveň s ním mám dneska narozeniny, takže jsem to měl vymyšlený, takže přesně. Jsem si řekl, že teďka budu jenom slavit a budu mít dokončenou závěrečnou práci, kterou jsem dokončil včera za jedna. A taky, že už budu všechno hotový a že si budu moct dát ten průměr. Takže jsem si zvědavý, jak to dopadne. A dělal jsem to tím způsobem, že jsem měl takhle otevřený QQ timer a takhle jsem tam pokaždý jenom to odentroval na prázdno a jel jsem další scramble. A zase jsou tam mý. Takže ještě si dám jeden. Nevím, jak to dopadne, protože budu vážně první solvy za měsíc, nebo no, za měsíc a něco, protože já jsem to dělal ještě s předstihem. A byl bych rád, kdyby mě to trochu aspoň zrychlilo, no, ale uvidíme. Takže jsem trochu nervózní. Nahrává se, jo, nahrává. Okay. Inspekci nemáme, nechceme. Funguje dobře. Tak jo. Si pojedu slow turning, když se tak vidím. Já jsem tak nervózní. A dobrý čas. Dám si třeba pro mě z 12, si myslím, že to tak dopadne nějak. Debilní NPM. Já se nemám klepou ruce. Špatný, špatný, špatný. Ne, nepůjdu na modrou, to bych vážně nějak nechce. Průměr z 5, 14,72. Jdeme dál. A
Ale hodně nestabilní průměr. Look ahead. Oh, not bad. To lidi, to je hrozný. Mně se fakt nikdy doma nestalo, že bych se klepal takhle. Poslední dva solvy. Ah, sakra. Proč se mi to tak seká? Plus 2.